České komedie jsou hop nebo trop. Většinou jde o audiovizuální porušení ženevských konvencí, jako třeba seriál Kameňák. Nicméně zde máme klasik jako okresní přebor. No a samozřejmě, když se řekne český komediální seriál, lidé okamžitě řeknou comeback. Jenže comeback není komedie. Samozřejmě jsou tam vtipné situace, díky kterým se zasmějete. Jenže za závojem absurdních patálí a falešného love se skrývá nejtragičtější příběh, který kdy v Česku vznikl. Zdravím, já jsem Trashman a když jsme se podívali na Ozákovo Psychiku, tak je podle mě nejvyšší čas, aby se pod naší psycholupu dostal i zbytek osazenstva tohoto seriálu. Tím osazenstvem hlavně myslím dvě rodiny, a to Pacovské a Bůčkovy. Samozřejmě, že je zde ještě Slovák Horvát, Marcelka, Zoran a mnoho dalších postav, nicméně zkoumat je podle mě není až tak důležité. Rovnou můžeme začít u Pacovských a to jejich nejnormálnějším členem Ivou, protože nebudu lhát, ale je absolutní zázrak, že Iva je taková, jaká je. Z toho, co víme, její matka Kristýna zmizela z jejího a Tomášova života poté, co se Iva narodila. Iva tedy celý život vyrůstala bez mateřského vzoru a byla vychována otcem samoživitelem a strýcem, který je tak psychicky narušený, že jsem o něm musel udělat samostatné video. K tomu všemu je z ní taková moderní popelka. Tomáš vařit neumí a ne, hodit všechny ingredience do jednoho hrnce není vaření. A o zákovo vaření je celkem extrémní, takže Iva zastává roli kuchařky. K tomu všemu ještě víme, že se stará o veškeré prádlo a úklid bytu. Tomáš tedy dělá to samé, co dělají v Číně a ze svého dítěte dělá otroka. To vše by sice mělo indikovat, že Iva na tom nebude psychicky úplně nejlépe, ale tak to není. Akademicky bych řekl, že je na tom průměrně, dostala čtyřku z předmětu učitelky Kobrové a kariérní poradce jí řekla, aby si zlepšila matiku. Nic hrozného pro středoškolačku. Co se jeho chování týče, tak nic není ani tak výjimečné pro 16-letou dívku. Iva chce, aby oni lidé měli zájem, jak je třeba vidět z epizody taneční, kdy chce na sebe strhnout pozornost svými šaty. Také psala blog o své rodině čistě kvůli pozornosti. Chtěla jednat na check nebo podnikat se sašou různé hovadiny z nějaké příručky. Jako můžete tvrdit, že chce pozornost od ostatních, protože Tomáš vše zakazuje a zároveň při výchově nedával péči, kterou by dostala od matky, ale to je podle mě trošku přehnané. Upřímně pro dospívající dívku to není až tak nezvyklé chování. Jediné, co bych dodal, jsou občasné paralely s Marcelkou. Marcelčin otec jí také mnohé věci zakazoval podobně jako Tomáš. Marcelka navíc na rozdíl od Tomáše Ivu občas podporuje v některých rozhodnutích, jako třeba výběr šatu do tanečních nebo břišní tanců. To mě vede k názoru, že si i potenciálně může vyrůst žena podobná Marcelce a to není nic špatného. Ano, Marcelka umí být otravná, ale jinak jde o inteligentní ženu, která je možná trochu moc důvěřivá, když je vdaná za zora, na který ji očividně podvádí, ale ona mu i přesto věří k nějakou hovadinu. O psychickém zdraví se moc nedá mluvit u Tomáše Pacovského. Začněme nejprve jeho životní situací. Tomáš bude na dně. Jeho obchod zkrachuje a za nedlouho pohoří jako Hindenburg. Můžete si říkat, co chcete, jakože kupovat CD se do módy. Že ještě existují obchody s hudebními nosiči, ale pravdou je, že je zázrak, že Tomáš v té době už neskrachoval. Mnohokrát vidíme, že za celý den téměř nic nevydělal. V prvním díle víme, že byla v kase pětistovka, a když měla Marcelka počítat výdělky za den, tak vytáhla jen stovku. Křeček Mireček se prodává, ale pouze na Vánoce, jinak je vidět, jaká je to v jeho obchodě bída. Sám dokonce přiznává, že se CDčka už tak neprodávají a věřte, že od roku 2011, když seriál skončil, šly pro CDček brutálně dolů. Je Jediný důvod, proč nebyl úplně v prdeli už ve druhém díle, je, že zaplatil 100 000 dluh obrazem, který nakreslil božský Kája. Já osobně považuji za zázrak, že má vůbec peníze na to platit Marcelku. I když u ní je otázka, jestli u něj nepracuje čistě z důvodu, že ho má ráda. Přeci je nejí manžel je milionář a i přesto, že ji podvádí, miluje, takže kdo ví, jestli vůbec dostává zaplaceno. Tomáš si umí uvařit jen pár jídel, i když velice základních, jako volská oka. Neumí vůbec tančit a ne. Věšet, máchat prádlo a motačňuru není tanec kandidátem na tupa na roku, protože řekl, že jeho oblíbená kniha je Pejsek a kočička, kterou napsala Božena Němcová. Je to také brutální hypochondr. Ivin spolužák chytl nigerijskou úplavici a když si o tom Tomáš četl v knize, tak si postupně myslel, že jí má taky, i když mu vůbec nic nebylo. Myslel si, že má slepá, když odvezli pana Stodolu se slepákem a celý díl je o tom, jak si Tomáš myslí, že má predispozici k infarktu kvůli tomu, že infarkt dostal podroužek. Nebudu vám lhát, ale nedivím se, že trpí hypochondrií. Hypochondrie vzniká kom jak biologických predispozicí, tak problémového psychického zdraví a okolí. U Tomáše se nejpravděpodobněji vyvinula kvůli stresu, pod kterým neustále je kvůli Ozákovi. Navíc je extrémně ochranářský vůči Ivě, což se dá také pochopit. Iva je jeho jediná dcera a jakožto otec cítí potřebují chránit. Což samozřejmě přehání kvůli své cholerické povaze, že vzhledem k tomu, že vyrůstal a žije s Ozákem, se není čemu divit. Otázka tedy je, co stojí za tímto uzlíčkem nervů? No to je celkem jednoduché. Kariéra. Tomáš začal svou hudební kariéru velmi mladý v pouhých 23 letech v roce 1987. O rok později získal třetí místo na soutěži Intertalent. V roce 1989 dostal zlatou desku, což znamená, že prodal přes 50 000 nosičů. Byl jako Ikarus, kdy díky svým křídlům létal na proudu slávy. Jenže ta křídla mu ušmykla sametová revoluce. Pouhý rok od získání zlaté desky se na něj v Bruntále přišlo podívat pouze sedm žen. V 1991 skončil v síně Hamby a o rok později vyhrál pro Roku. Hádám, že přibližně v této době byl sepsán žebříček časopisu Symfonie, kde se dostal na čtvrté místo v anketě, kdo by měl jít za muziku do kriminálu. Hned za Arnoštem Pátkem, Alešem Ulmem a Markétou Muchovou. Potom všem si už jen založil obchod. Co nám tyto informace říkají? Vše, co potřebujeme. Pokud Tomáš vystudoval stejnou střední školu, na jaké je nyní Iva, tak poté musel pracovat 3 až 4 roky. Pak se pět let živil jako zpěvák a následně si založil obchod. Krom 4 roku práce postřední, o které ani nevíme, jaká byla, nikdy nedělal nic, co by ho nějak inteligenčně a kulturně obohacovalo. Staral se o svou kariéru, která končila v době, kdy si založil obchod a hned na tomu do života vstoupila novorozená dcera a ozák. Je to smutné, ale Tomáš nikdy neměl moc času žít normální život. Ale to je má teorie, která má v sobě nějaké díry. Jako třeba kdo vařil pro něj a Ivu, když byla Iva moc mladá. Podle mě si buď dával jídlo od Simony v hospodě, nebo se nad nimi díky Ivině rostomilosti slitovala nějaká postarší sousedka. Přeci jen jedna z nich vařila pro ozáka, tak proč by nedělala? A jídlo pro otce a jeho dítě. Další otázka zní, co bude s Tomášem. Kvůli streamovacím službám mu dřív nebo později podnik zkrátka zanikne a co bude dělat pak? Jakou prací se může Tomáš uživit? Ještě když si vezmete, že v budoucnosti ho nejspíš složí inflace a absurdní ceny nájmu. Prodavače v Lidlu? Uvidím, jak cholerický hypochondr zvládne být za kasou. Pouze pár kroků od pacovských můžeme zazvonit na jejich sousedy bůčky a začneme dvojčaty. Ti se můžou zdát být rozdílní, ale přijde mi, že jde spíš o dvě strany stejné mince. Na jedné straně mince máte Alexandra Bůčka alias Lexu. Doslova jediný, kdo je v tomto seriálu větší idiot než on, je Mázlo Dutohlav, a to je podle mě diskutabilní. On sám neví, jak se píše jeho jméno, a místo Lexas X píše Lex A. Neumí zaspívat českou hymnu nebo dělit zomky a od sedmé třídy si plete a ptáky. Je také závislý na pornu, což vlastně tvoří podstatnou část jeho charakteru. Lexa v podstatě na nic než na sex nemyslí. On dokonce prodává fotky své Vlastní sestry, když se sprchuje. To je úchylný z mnoha důvodů, ať už protože jsou to sourozenci nebo protože Saša není plnoletá. A tak ten, koho se jíma fotkama chytí, bude mít co vysvětlovat polici a hlavně spoluvězňům ve sprchách, až mu upadne mídlo. No a když se nesprchují samotní, tak se musí koupat ve vaně. A aby šetřili vodu, tak se koupou společně. Hey yo, what the fuck? Z toho, co jsem tu řekl, se může Lexa zdát jako případ tak akorát zralý pro psychiatra, ale tak to úplně není. Ano, je silně zanedbávaný, k čemuž se dostanu. A terapie by mu jenom prospěla. Podle toho, co řekla Iva, si Lexa každý rok vylevá srdéčko kariérnímu poradci. Nicméně, jeho chování není nijak extrémně nenormální. Jako ano, je očividně mentálně retardovaný, protože podle všeho vykazuje podobné ukázky inteligence jako Ozák. Nicméně, nadrženost jeho věku není nic výjimečného. Bouří se v něm hormony a chce si najít vztah. Je pravda, že. To dělá trochu úchylnějším způsobem, ale to se dá čekat od mentálně zaostalého nadrženého teenagera. Protikladem Lexi je Sasha. Ta je na rozdíl od svého bratra velmi inteligentní a akademicky úspěšná. Dostává jedničky a když u nich byl na škole kariérní poradce, tak jí řekl, že by měla jít na vysokou školu pedagogickou. No a to je tak vše. Zdvojčet dvojčet má spíš ona větší psychické problémy než Lexa. Lexovo chování je prostě kombinace nadrženosti a blbosti. Saša se vyhýbá jakýmkoliv negativním věmům. Přesledování porna si zacpává uši a zpívá nohavicu nebo se bojí karet při hře prší. Jen výjimečně že nebo mluví zprostě, ale to opravdu extrémně vzácně. Normálně při pokusu promluvit zprostě nebo lhaní jednoduše na místě omdlí. Bohužel jsem nenašel žádnou poruchu, která by něco podobného způsobovala. Jediné, co by dávalo smysl, je, že při lhaní a mluvení zprostě se jí kvůli stresu tak rychle změní krevní tlak, že omdlí. Teoreticky to může ukazovat i poruchu kardiovaskulárního systému. Čemuž bych se nedivil, že by měla vzhledem k tomu, že když jsou nemocní, také Simona nebere k doktorovi, ale dá jim rybí tuk a nutí je běhat kolečka. Navíc vzhledem k jejich stravovacím návykům by teorie o nemoci dávala smysl. Saša má také schopnost extrémní nenápadnosti, kdy si ji absolutně nikdo nevšímá a učitelka ji představila už třikrát jako novou žákyni, k čemu už nemám co dodat. Spíš to jen podporuje informace o její pasivní povaze. Co si tedy z nich vzít vzhledem k tomu, jak rozdílní jsou? No tak oba dva by měly být schopni existovat v reálném světě. Vzhledem k lexově demenci a sašině pasivnímu chování a nenápadnosti bych neřekl, že to dotáhnou daleko. Ale zase člověk blbější než Lexa řídí na stavbě bulldozer a Saša má už zkušenosti s prací v obchodě, tak jim budu držet palce. Kariérně jim ale na vyšší pozice nevěřím, když mají matku, která je podporuje asi tak jako Saudská Arábie homosexualitu. Když už mluvíme o matce, pojďme se podívat na monstrum jménem Simona. Simona se narodila v roce 1970 a Saša a Lexa se nejspíš narodili ve stejném roce jako Iva neboli 1994. V době, kdy se tedy dvojčata narodila, bylo Simoně 24 a v tomto věku měla dvě nechtěné děti. Proto podle mě není překvapení, že ke svým potomkům nepřistupuje jako k dětem, ale spíš jako k majetku, který jí trochu přivydělává. Konec konců sama řekla, že celou noc jen pracuje, přes den spí a věří, že se o sebe děti postarají sami. To, jak vnímá své děti spíš jako majetek, můžeme vidět i ve faktu, že jakmile dosáhnou 18 let, tak je chce z domu, aby je nemusela živit. Jelikož pouze do 18 let se z nich dají ždímat prachy. Když jí Saša řekla, že by mohla mít budoucnost na vysoké škole, tak to Simon nabrala jako mínus, protože by se o ní musela dál starat. Konec konců proto taky chce, aby Saša měla jenom trojky, protože chce, aby byla průměrná. I když dávky pobírá nejspíše na Lexu, protože Saša je vedená jako slepecký pes, aby Simona mohla jezdit tramvají zadarmo. Seznam toho, jak své děti vykořistuje a zanedbává, je upřímně moc dlouhý, abych to všechno zmínil a proto řeknu své favority. Lexa napsal v devíti letech do časopisu tuhle básničku. Mami, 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 proč jsme tu furt sami? Je nám zima, máme hlad, pojď se o nás postarat což Simona na 100% neudělala. Doslova celý poslední díl je jen o tom, jak nechápou normální životní styl. Podle všeho dostávají čaj jen studený a průhledný a týdně dostávají jen tři snídaně a tři večeře. Oběd je jenom v neděli a z toho, co jsme mohli vidět, tak často dostávají něco jako slané tyčinky. Nedostávají kapesné, sprchují se jen ve tmě a když Simona zjistí, že se k ním Tomáš choval jako k normálním dětem, tak ještě tvrdila, že je rozmazluje. Také jim nechodí na rodičovské schůzky. Posílá Lexu do popelnice, aby Láhve, nebo klidně do krmelce pro sůl a chleba. A když je nejhůř i pro kaštany. Jen pro info kaštany obsahují saponiny, které nejenže jsou odporné, ale k tomu i mírně toxické. Otrava by neměla hrozit, ale i kdyby se otrávili, tak by stejně Simona jen vypnula topení a elektřinu a vypustila na své děti netopíra. Stejně jako to občas dělá, když jsou nemocní. A to jsem se ani nerozpovídal o její životní situaci. Její manžel Libory připravil o všechno a když se hádali o děti, tak Sašu s má, protože v tu dobu byly děcáky plné. I když v jednom dílu říkají, že je z děcáku unesla, takže kdo ví, jak to bylo. Když přišla o práci v jezevci, kde pracovala 18 hodin denně, tak skončila v Happy Chick, kde dlouho nevydržela a tak si nelegálně založila hospodu v bývalém krytu, kam chodí jen ozák. Teď si možná řeknete, že kvůli tomu má extrémně málo peněz a proto své děti tak zanedbává. Jenže to samé zanedbávání jsme mohli vidět dlouho předtím, než šel jezevec k zemi, takže to nelze svádět na její životní situaci. Není divu, že Lexa se tak fixuje na Ozáka a že se později se saš fixují na Tomáše. Vyrůstali bez otce a jejich matka se doslova bojí jejich náklonosti a jako dárek bere, když o nich týden neví. Což vede k tomu, že se dvojčata snaží vykompenzovat absenci otce a mateřské lásky u někoho jiného. Ale co čekat od ženy, která musí lhát sociálce, aby u ní děti mohly zůstat? A samozřejmě, že jsou zde určité důkazy o tom, že se skutečně o své děti stará a má je ráda. Nicméně ty jsou brutálně převálcovány ukázkami, kdy své děti zanedbává. Co tedy vedlo k tomu, že Simona může kandidovat na nejhorší matku Obrazovek? No moc nám toho o ní nebylo řečeno, ale víme, že je vyučena na pokládání asfaltu a své mládí strávila s Ozákem a jemu podobným individuím. Mám tedy teorii. Simona s nimi jednoduše trávila volný čas a přitom narazila na Libora. Ve věku 24 let s ním měla Sašu a Lexu. Libor ji opustil a ona musela pracovat jako barmanka, protože s těhotenským břichem se pokládat asfalt prostě nedá. I když vzhledem k tomu, jaký vztah má ke svým dětem, se divím, že je z nevyhnala pomocí tyčového mixéru už v prvním trimestru. Je sice pravda, že u těchto postav jsem nešel tak do hloubky jako u Ozáka, ale ono ani moc hluboko jít nešlo. Ozák je hlavním hybatelem děje a když ne, tak má nějakou svou vedlejší příběhovou linku. Zatímco u ostatních dostáváme takové povrchní informace. A ano, z reálného hlediska je většina postav odsouzena k hroznému životu. Tomáš zkrachuje. Ozák nejspíš skončí na ulici nebo bude na Tomášovi parazitovat. Simona pofrčí zpět na pracák, protože jí Tomáš nebude moc podporovat. I když já bych byl radši, kdyby skončila za mřížemi kvůli týrání dětí. Lek se skončí někde na stavbě, Sasha kvůli své pasivní povaze za pokladnou, protože se svým přístupem nemá šanci vydržet jako učitelka. No a jedině Iva má solidní šanci na lepší život, i když být ona, tak bych snížil ambice a nesnažil se stát herečkou. V budoucnosti by nás měla čekat nová série, kde jsem si jistý, že osudy postav budou růžovější než to, co jsem zde řekl. Nicméně stojím si za tím, že comeback je a nejspíš i skrytě bude tím nejtragičtějším příběhem české televize. No a to by bylo vše pro rozbor postav z Kambeku. blízké budoucnosti neplánuji další videa o tomto seriálu, ale kdo ví, co mě napadne. No a velmi by mě potěšilo, kdybyste zanechali like, odběr, zábavný komentář a peněžní odměna v podobě super superdíku by také nebyla na škodu, když jsem musel čumět na comeback do zblbnutí. Zatím se vy, Metlošové mějte a čau!